Ve studiu je Josef Cikler, předseda politického hnutí Řád národa Vlastenecká unie. Dobrý den. Dobrý den. Začneme ekonomikou. Víte, že vykazuje velmi dobré tempo růstu. Zkrátka, daří se nám, co v takové době by stát měl dělat především? v době ekonomického růstu by se stát měl především zaměřit na ty oblasti, které, které občany nejvíce pálí. Já si myslím, že zaměřit se na naší především na naši budoucnost. Budoucnost máme v našich rodinách, budoucnost máme v našich dětech, budoucnost máme ve školství a budoucnost, a to nejcennější, co máme, je ve své podstatě naše zdraví. Takže já si myslím, že v době ekonomického růstu bychom měli ustoupit od všech tendenčních věcí, které vlastně politikům přináší body a věnovat se teda, aby naše zdravotnictví bylo na úrovni, to znamená, aby jsme se už s konečnou platností vyhnuli tomu trapnému společenskému dohadování o platech středně a zdravotnického a lékařského personálu. To znamená, aby jsme se dostali opravdu na, na úroveň vyspělých evropských států, protože když vemete, můžeme žít spokojeným životem, ale jedno vznámení lékaře, že máme špatný zdravotní stav, nám dovede Zhroutit všechny naše životní představy. Další věcí, která je, a to je určitě školství, kam by mělo jít také hodně peněz. Já jsem no. se dostaneme, chápu, čili no. investice do budoucna. Všechno jsi... budoucnost, školství, rodina. Jen po, ta, po to ještě k té ekonomice, co bychom v takové době dělat neměli především? No to asi to je to, co jsem řekl. Věnovat se tendenčním věcem, aby, aby, už s nějakým předstihem politik získával volické body. A co, co tím máte konkrétně na mysli příklad? Co ty mám konkrétně na mysli? Dělat populistické věci. Já ne, neumím stavět vyhřívaný cyklostezky. Dobře. Věci, které jsou zbytečné. To je stav... jsou zbytečné, protože někdo stojí No, syklosti, To je ta nadnesená věc. Pojďme tedy, za chvíli se dostaneme k tomu školství, o kterém jste chtěl mluvit. Mě zajímá ještě váš pohled na zdravotnictví. V jaké je kondici a co bychom případně měli udělat pro jeho zlepšení? Je to třeba to, že by se přidalo na, plata, na platech sestrám a lékařům? Já si myslím, že naše zdravotnictví je na velice, velice vysoké úrovni. V první řadě bychom tu úroveň měli udržet. To je AD1 AD2 problém našeho zdravotnictví je postavený v, v sektoru mnoha pojišťoven. Představuju si, představuju si, že zdravotnictví by mělo mít jednu státní pojišťovnu a pak pojišťovnu na nestandardní výkony, ale jak, jsme, si o tom, jak jsme si o tom povídali. Zdravotnictví, problém zdravotnictví je v tom, takže bychom si měli zbavit tohoto problému, který jsem předtím nazval, to znamená zaplatit si dobře doktory, zaplatit si dobře sestry a pak další věc, odbourat společnosti, které na zdravotnictví parazitují. Ono, problém zdravotnictví je to, že to nesmí být především biznis. Vemte si dodavatelsko-obědatelský vztahy, začínáme u farmaceutických film, pokračujeme přes, přes dodavatele různých technologií a přes tyhle ty věci. První by tam měl být ten, ten pacient, ale potom ta odborná péče. A co odchod lékařů do zahraničí, ten se dá zastavit, jak právě těmi vyššími platy? Já si myslím, že to není jenom o vyšších platech. Ono to je o tom, o, o, zase my ten program máme provázaný vlastně do všech směrů. To znamená, že když narazíte na tuto otázku, tak já se musím přesunout úplně někam jinam to je do školství. Budeme se bavit o, o školství hrazeném, vysokém školství hrazeném státem. A tam si myslím, že je e, velice e, takový nezdravý systém, který dneska máme, že necháme doktora vyštudovat, a i když mu nabídneme možná e, odpovídající peníze. Tak nám odjede do zahraničí. A myslím si, že lidi, kteří studují za peníze státu, čistě za peníze státu, by tomu státu ty peníze měli vrátit formou protislužby. To znamená služby státu. Mm -hmm. To znamená, že by dostali, já řeknu to po staru, umístěnku na určitý místo, kde by si měli odpracovat něco, co do nich stát investoval. V případě, že s tím nesouhlasí, navrhujeme na to, aby se přišlo na systém placení o školství u toho člověka. Vyber si, buď odsloužíš, mm -hmm investovaný peníze z našich daní státu, anebo uh, si to zaplatí sám. Čili se zavedením školného na vysoké školách abyste za určitých podmínek neměli problém? Tam, tam je přesně tam za určitých podmínek, tam to ne, to je špatně řečeno. To je přesně to, aby ten člověk si mohl vybrat. Buď odvedeš hmm. službu státu, anebo si to zaplať. To je jediná podmínka, která je. Když už jsme se pustili tady do uh, školství, co chybí českému školství? Je to třeba více učňů, já si myslím, že českému školství chybí taková jedna základní věc a to je to, že školství žije svým vlastním životem, hlavně soukromé školství a chrlí, chrlí studenty podle, podle zájmu těch studentů a nechrlí studenty podle potřeby společnosti. A nejvíc, co nám chybí, je ve své podstatě regionální odborné školství. To znamená školství nebo školství vedené majitelema, Společnostma s subjektami, kteří si ve své podstatě vychovávají lidi, kteří pak následně sami zaměstnají. To je to, že ideální stav, dneska jsou stružníky že že té, za chvilku nebudete mít instalatéra a nebudete mít nikoho. To je podle mě největší mm -hmm. problém. Další otázka, jaké nedostatky má Česká republika v bezpečnostní oblasti, ptám se na to, jestli existuje nějaké nebezpečí, proti kterému nejsme podle vás dost chráněni. Teď otázka, musíme, musíme se říct, o jaké bezpečnosti se bavíme, to znamená o obraně státu nebo vnitřní bezpečnosti proti kriminálně závadovým osobám proti, trestný, proti trestné činnosti. Můžeme to rozjednat vnitřní a, a vnější bezpečnosti. Můžeme to rozjednat vnější vnitřní a vnitřní. Já si myslím, že jako problém, problém, co uh, budeme ty obrany státu, je politická vůle. Politická vůle v tom, aby, jsme, aby politici řekli, že si musí, že musíme mít vlastní obranný mechanismus, což se o tom moc nemluví, ale ona to byla z jedna přistupujících podmínek do, do společenství na to. A ve chvíli, kdy politici řeknou, ano, musíme si budovat svoji obranu, musí přijít odborníci už politici, a dát vlastně systém armády, který bychom měli mít. A druhým největším problémem, možná ještě větším, je to vychovat lidi k tomu, aby chtěli vůbec bránit svoji vlast. Tam, tam jde o ty, o ty eh, hodnoty, které jsou v nás, to znamená morální, aby vůbec měli chuť pro to něco udělat, aby, aby byli připraveni nepoložit život, ale dát třeba do toho peníze, do toho čas dát do toho svoji práci. Já vím, práci. o čem mluvíte a to je součást vašeho programu, o kterém budeme mluvit. Mě teď zajímá spíš, kde vidíte ty hrozby. Jestli třeba to může být eh, kybernetický útok, eh, pokud nám hrozí, jsme na ně připraveni. Já si takhle to si nedovolím říct a myslím si, že by si to neměl dovolit říct žádný politik, protože uh, ani člověk, který, já nejsem politik, ale člověk, který se o politiku nějakým způsobem zajímá nebo vykonává nějakou manažerskou činnost vzhledem ke směru politickém, tam jsou odborníci, protože já se ani nemůžu vyjadřovat k vševojskoj armádě, k jejím počtům a ke všemu. Tam si myslím, že tohleto lidem, kteří chtějí mluvit do politiky, tam musí přijít odborníci. Dobře, zkusme jiné téma. Proč se nám nedaří výrazně zlepšit poměry v oblastech, kde žijí takzvaně sociálně nepřizpůsobiví občané? Váš názor. To je, to je to, že jsme si vlastně pojem sociálně nepřizpůsobiví občané vytvořili. Já si myslím, že v této společnosti, říkajme demokratické společnosti, jsme si všichni rovně před zákonem. Máme stejné povinnosti a stejná práva problém je v tom, že jsme si, že jsme si tyhle dejme tomu, lokality vypěpravili tím, že nechceme řešit jejich problém. Ještě bych to, ještě bych to řekl jinak. Je potřeba, jak jsem říkal, být rovně před zákonem, zrušit veškeré integrační programy a stavit určitý buď minority nebo občany, že jsou něco zvláštního. Jsme, vši, jsme si všichni rovní, tady máme stejné pravidla a podle těch pravidel, když se budeme řídit, tak už si myslím, že se e, těchto lokalit se jim vyhneme. O to je problému zní velmi dobře, ale prakticky víme, že to nefunguje, že je určitá část lidí, se kterými zkrátka je problém, nebo oni mají problém s se nikdo, nikdo zatím, pan rektor, nevyzkoušel jim stanovit rovné podmínky. Nikdo. Jako, když budete, vychovávat, když budete vychovávat svoje vlastní dítě, když mu nestaví, nenastavíte pevný režim, tak o co, každý, ať mu je 10, 8, 10, 12, 15, 16, tak musí mít nějaký režim, kam ho pustíte. A my jsme ten režim nikomu nenastavili. My furt uhybáme, tak aby jsme se nedostali do střetu s nějakýma probléma. Je to, je to tendenční chování politiků tím, že se snaží vyhnout problému. Já si prostě svoje čtyři roky odsloužím. Jo, přidám nějakou korunu, z mých peněz to nejde, peněz daňových poplatníků a vyhnu se problému. Považujete za varující, že Česká republika nezreformovala svůj penzijní systém? Já si myslím, že daleko, daleko varující jsou kolik kolik peněz z mandatorních výdajů právě dáváme na tu sociální oblast. Ono to je, ono to je všechno propojené. My se budeme bavit o tom, že největší. Nakládá se nejvíc na záda lidem, kteří jsou aktivní a pracují. Budeš pracovat díl, my ti ještě zvedneme tohleto, uděláme ti tohleto, budeš platit z toho, ale nikdo se nekouká na tu druhou videovou část těch neproduktivních výdajů státu, když se dostáváme do oblasti, že platíme různé příspěvky, různé podpory, mám té podporu na bydlení, a zjistíte, že dneska i úředníci ví, že podporu na bydlení vyplácí v neuměrných částkách, které jsou, že z toho žijou, že je určitá minorita lidí, která žije na základě chudoby někoho, nebo předpokládané, nebo vytvořené chudoby někoho. A oni z toho bohatnou. Buď ty úředníci státní nemají tu sílu, nebo nemají tu politickou vůli k tomu, aby, aby tomu zabránili. Ale potřebu no reformovat penzijní systém nevidíte. Já bych. Já bych z, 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 první reformou bych uh, uh, je šetření v sociální oblasti mm -hmm. jako takový a přesunutí těch peněz směrem k těm lidem, kteří si zaslouží, kteří pracovali, odváděli státu, anebo uh, z vyšší moci pracovat nemohli a stejně si ty příspěvky zaslouží. Jak se díváte na otázku, zda by Česká republika měla stavět další jaderný reaktor? Budeme potřebovat více energie z Já si myslím, že ano. Nebo, ano, nejsem odborník, ale myslím si z pohledu toho, že ano. Měla by Česká republika nebo státní rozpočet podporovat sport a fyzickou aktivitu občanů víc než v současné době? Já si myslím, že určitě by měla podporovat sport, ale sport jiný, než si představujeme. Já bych si dokonce dovolím říct, asi teda mě nikdo nebude moc leskat, ale že přímo na úkor vrcholového sportu, tak podporovat sport výkonnostní, ale v oblasti hlavně trenérské a instruktorské základny. Vemte si tam, kde končí školství a už ty učitelé třeba nemůžou, hmm. tak nastupuje třeba na jeho místo dobrý trenér, ať fotbalový nebo jakýkoliv jiný sportu, a vlastně supluje jak školu, tak rodinu a vychovává tu mládež dál. Vemte si, nevy, nevymyslel jsem já nic nového, nikdo nic nového, na základě čeho byl postavený sokol, který, který nějakým způsobem to. Takže bych to postavil, ano, podporovat, ale podporovat za eh, instruktorskou a trenerskou základnu výkonnostního sportu, především mládeže, jako takový. A pak bych se nebál, když se vrátím tím původním hodnotám našim, to je má tradiční rodina, tak bych se nebál, podporovat rejační sporty a tyhle ty věci, které ty rodiny smilují a vznikají nějaký mezigenerační vztahy. Jestliže Česká republika je členem Evropské unie a teď tedy odstupuje z toho 28. 28. členého klubu Velká Británie ve světle Brexitu, váš názor, měli bychom se snažit víc přiblížit Evropské unii anebo naopak se vzdalovat? Ten, ten názor je daný, to je, my jsme možná jediná z těch, dalo by se říct, typicky konzervativních nacionalistických nebo vlasteneckých stran, který tvrdíme, že bychom v současné době neměli odcházet z Evropské unie ani to požadovat, ale že bychom, ta Evropská unie jestli za každou cenu bude chránit svoje investice, které jsem dal formou, já nevím, dotací a všeho, takže bychom měli změnit podmínky. To znamená, že bychom se neměli přibližovat, ale mělo by, mělo by dojít k obnově toho, co jsme pod vidinou, že už to nepotřebujeme, tak jsme, tak jsme zrušili, nejsme stační v mnoha oblastech. A to bychom měli začít budovat znovu, tak aby jsme si tu pozici vůči, já bych se nebál říct, komirající Evropské unii upevnili nějakým způsobem a vytvořili si reálné podmínky k tomu, aby jsme pro ní byli nerovnoceným partnerem, ale aby jsme mohli říct tohleto a přátelé ano a toto ne. Volby 2017. Rozhovor s lídrem. Dnes je tu předseda politického hnutí Řád národa Vlastenecká unie, Josef Zigler. Teď je čas na konkrétní body vašeho programu. V programovém prohlášení voláte po návratu ke klasickým rodinným hodnotám. V čem podle vás spočívají? Klasická rodinná hodnota je, je přesně ta mezigenerační, řeknu třeba příklad, proto všechny vyjmenovat nemůžu, ale vemu jako příklad tu mezigenerační solidaritu. Vemte si, že jako máme své babičky, dědečky, své stařečky a kolik nám na něj zbývá času. To znamená, my bychom se a máme podle mě a podle těch informací, které, které, kolem nás běží a které s nějakým způsobem schromažďujeme, tak těch LDN a různých domů seniorů máme skoro nejvíce v Evropě a chybí tam právě ta mezigenerační mezi, solidarita a to je ta odpovědnost vůči těm lidem, kteří nás vychovali. Další, další věcí je vztah k mládeži, věnovat se, prostě vrátit se opravdu k tomu, že rodina byla jeden celek, vrátit se i k tomu titulu snědku sňatku a všeho, prostě těch důležitých věcí, které jsou. No právě vypíšete o návratu ke klasickému rozdělení rolí muže a ženy. Ano. To jest? Muže a ženy. To znamená, aby otec, aby otec byl otcem ve své rodině, aby, aby matka byla, byla toto, ale toto neznamená, že matka musí stát úplotný, to bych si nedovolil. Já se nebráním emancipaci žen a jejich vstupu do politiky, taky jsme jedno z mála hnutí, možná jediný hnutí, jeho členská základna má přes 60% ženských nebo žen, a to znamená i ve funkcích, tak si myslím, že už jenom z toho našeho pohledu je vidět, že ženy nestavíme k plotnám a jenom na úklid, ale myslím, že by jako bylo, to, bylo to míněno tím, že nejsme příliš nakloněni věcem, co se týká, co se týká adopce, adopce dětí homosexuálními páry a podobně. Prostě návrat ke klasické rodině, ale i k tomu vztahu. On ten, on ten manželský vztah, dneska máte dneska mladý Lidi od tohoto vztahu utíkají, poněvadž, poněvadž je to pro ně něco jenom papírování, ale ono to svůj smysl mělo a má. Chcete zavést přímou volbu starostů, primátorů a hejtmanů? Ano. To je, to je jednoduché. Když budete do, do, na ulici a do normální praxe, tak zjistíte, že já s termínem, já přijímá demokracie, mám docela problém, ale co se týká v této oblasti, tak si myslím, že to, že to má hluboký smysl. Je to v tom, když dneska budete mít komunální volby, tak teď vyhrajou ty tři nebo čtyři strany, teď si tam ty tři, čtyři strany sednou a vytvoří tým lidí, který to povede. A to je většinou o velkých kompromisech, tým, kdo si veme jakou funkci. A chybí tam ten princip, protože. Ty města spravují neskutečné majetky, mají neskutečnou odpovědnost eh, k občanům, k majetkům, k provozu toho města, a ke všemu. A my si myslíme, že ten starosta by měl být tím konkrétním garantem toho, co se v tom městě děje. A on by si měl stavět tým svých lidí, který by si kontroloval. Tam je A další otázka je, v tomto stavu se dostaneme do toho, že úředník. Eh, který tam sedí, nebude pouze vykonovatelem měnících se politických nálad, které tam jsou, prostě přijde starosta a ten si bude zasávat svoji linii a bude odpovídat a bude zodpovědný za město. Bylo zavedení přímé volby prezidenta krok správným směrem? Já si myslím, že ano. Já si myslím, že ano. Další bod je vašeho programu stabilizovat školství a navrátit ho s měrem k dřívější vysoké úrovni znalosti studentů bez experimentů, jakým je například inkluze ve školství. Proč vám vadí právě inkluze? M inkluze, inkluze mi vadí, protože e, já si myslím, že. Já bych to, já bych to asi řekl na e, napříkladu. E, když vezmete naší společnost, tak e, jsou preferovaní děti, který jsou nějakým způsobem poškozený, který jsou nemocní. Já si myslím, že i ty zdraví děti mají právo na veškeré výhody, které jsou. To je přesně o tom, o čem jsem se bavil. Žádnou menšinu, žádnou minoritu žádným způsobem neupřednostňovat. A myslím si, že ty děti v tom množství a v těch penězích, které se do toho dali, tak to nepřineslo ty ovoce a že to ty, ty lidi v těch školách sami moc dobře ví. Prostě. V současné době děti, které jsou nemocné, které musí mít u sebe pečovatele a jejich jich ve třídě 2, 3, 4, tak běžné žáky zdržují od školní výuky. Pro mě to jenom, promiňte, že no. do řeči, nedorozumění, protože cílem inkluze je podporovat rovné šance dětí na vzdělávání. Co je na tom špatného? a oni, oni je, mají v tom, i když, když, jsou ve speciálních zařízeních. To znamená, ty školy jsou jim přizpůsobený. Já si myslím takhle. Je to můj osobní názor, neříkám, nemusím mít vždycky pravdu to za ale myslím si, s těma, s týma učitelama nebo pedagogama, který jsem mluvil, tak budou říkat, tak vám všichni řeknou, že, že je to obrovský problém. A, Promiňte, a je to ta hlavní bolest ta školství? Ne, že určitě, to se na to ne určitě ne, určitě ne, určitě ne. To, a ono to také ani v tom našem programu není napsané. Jako, jako, první jako bod, jako první bod jsme tam měli, že vlastně měřitelnost úspěchu školství je kvalita a úroveň, s jakou vychází, vychází absolventi té školy ven, to znamená, tam je obrovský problém v jedné věci, že finance, které tečou do škol, jsou vázány na počty studentů, na počty žáků a na tohle. Já si myslím, že by se to spíš mělo soustředit na úroveň to, aby ty děti byly, měly to nejlepší, co by mohly dostat co nejkratší době musí dojít, jak píšete v programu, k decentralizaci vězenství. To by zasloužilo vysvětlit. Proč a jak? K decentralizaci vězenství. Já jako zase jsem si nevymyslel úplně nic. No, když se podíváte do jiných evropských zemí, tak teda zjistíte, že i e, zařízení vězenské, to znamená nápravné ústavy jako takové, e, už když pojete vedle do Bavorska, tak zjistíte, že každý, ten, každý to zařízení žije vlastním ekonomickým životem vlastním ekonomickým životem, to znamená, že u, u něj běží e, samozpráva na úrovni, že musí být ekonomicky soběstačné jenom s určitou dotací státu. To je ten největší problém, a já si myslím, že další s tím problémem je, že vězení je, by nemělo sloužit tím způsobem, nebo trest by neměl být pouze zavřít a pustit, ale měl by vychovávat. Hmm. To vychovávání je v tom, že Věznice jsou přeplněné, my nemáme odborný personál, my, my řešíme, nemáme peníze na odborný personál, my se spíše vězňům staráme o jejich zábavu než o jejich výchovu. Čili, ale když to budou řídit jednotlivé regiony, tak máte pocit, že to bude fungovat? Určitě, lépe v určitě. Posměru? určitě. Uh -huh. Máme další téma. Mě zaujalo, že píšete, že je nutné opustit koncepci úzce specializované armády, teď cituji, uh -huh. směřované pouze na některé oblasti. Naší cestou musí být návrat k vytvoření Vševojského tělesa na vysoké technické a odborné úrovni, jehož masivnost musí odpovídat skutečným potřebám naší vlasti. A já se ptám, opravdu si myslíte, že máme potenciál udržovat takovou armádu? Já si myslím, že to je odpovědnost. Já se vrátím ve čtvrtek. Ve čtvrtek bude. Uh budeme vzpomínat umrtí TGM uh, pana uh, prezidenta Masaryka a ten byl jeden, z který řekl, že od měny počínaje přes, přes armádu vlastní, je jeden ze znaků schovereního uh, státu a myslím si, že když vezmete Evropskou unii jako takovou, jak se postavila nebo na to, jak se třeba postavilo i k uprchlické krizi a k dalším věcem, tak si myslím, že ten, ten princip té vlastní armády, a zase se vrátím k tomu, co jsem říkal, je jednou z podmínek našeho přistupování bylo to, že si za pomoci zabezpečíme svoji vlastní obranu. My ji nemáme. V oblasti náboženství chcete prosadit větší kontrolu a odebrat, jak píšete, povolovací a kontrolní činnost z jurisdikce Ministerstva kultury a přesunout do zprávy Ministerstva vnitra. Nedostáváte se do rozporu s listinou základních práv Já si myslím, že se dostáváme všichni do ohromného problému, který si nepřipouštíme. My jsme všichni v určitém období podcenili, podcenili institut náboženství jako takový a v rámci konzumní společnosti jsme se vydali úplně jiným směrem. Teď vidíme, že náboženství jako, jako dalo by se říct struktura, která tady je, je nejdíl ze všech struktur, které tady jsou, tak neskutečným způsobem i v moderní světě Ovlivňuje myšlení lidí a možná právě pro duchovní prázdnotu toho konzumního světa se hodně lidi navracej. Podívejte se na podívejte, já, dopovím, já rozumím, po, Podívejte ale... se na to, já, já vám to vysvětlím. A v tuhle tu chvíli kont jakýkoliv kontrolní a bezpečnostní systém, který je k náboženství, co jsme podcenili, co náboženství může vykonat radikální skupiny myšlení lidí, tak jsme přesunuli do ministerstva kultury, kde sedí jedna paní doktorka která má jednu důchodkyni a který ve své podstatě se zabývají zákonem 3 z roku 2002, kde v paragrafu 5 je, že bychom měli zakázat veškerý náboženství, který šíří násilí, jsou, mají je v nich něco špatného a podobně a žádným způsobem oni nejsou schopni, já jsem si o tom osobně mluvil, já jsem si tam došel, nejsou schopni v tomto směru ten zákon naplňovat. Povězte mi ještě, co byste považoval za úspěch v těchto parlamentních volbách? Já vám řeknu, že úspěch už máme, my jsme už úspěchu dosáhli, my jsme, my jsme, my jsme se, dalo by se říct, narodili. E, nikdo nepočítal absolutně s tím, že se to stane všelidovým hnutím. Zkuste mi ukázat jiné politické hnutí. Třeba já nepotkal jsem auta, kdyby si lidi za svoje vlastní peníze polepovali auta, panem Sobotkou, kýmkoliv jiným. Tady dneska jezdí po republice kolem 600 polepených aut našimi symbolama jako takový. Takže si dovolím že vzniklo všelidový hnutí, ale furt to všichni brali, že někde někde hmm. plácá někdo nějakou kuličku, ale ono to všelidový hnutí obsadilo, obsadilo všechny regiony, má všude plný kandidátky. Takže a v teď, spokojen. teď už my, my jsme jsme spojení. To byl předseda politického hnutí Řádná národa, Vlastenecká unie, Josef Cikler. Děkuji, nashledanou. Nashledanou, hezký den.